a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji všichni, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Tedy dobrý večer v Londýně. My jsme zase v Londýně, nás to těší. A taky jsme dělali všechno pro to, aby jsme to stihli ještě před Brexitem, protože nevíme, jak to potom bude. Ale každopádně jsme tady a jsme tady rádi a těší nás, že jste přišli. A zároveň, protože už je to po třetí, ne-li skoro po čtvrtý, tak dovolte, abych přivítal také některé z našich hostů, které jsme tu měli v minulých dílech. Paní Milenu Grenfell-Bynes, dobrý večer. Paní Ivu Pekárkovou, dobrý večer. Paní Mílu Firstovou, dobrý večer. Máme tu kompletní sadu odžbírků, Mira a Katku, dobrý večer. Jseš tady oblíbenější než doma, člověč. No a je takovou nepsanou tradicí, že my vždycky v Londýně začínáme, nebo chcete-li, vykopáváme s panem Petrem Čechem, ale dnes bych ho pozval ještě s jeho paní Martinou. Prosím, Petr Čech. My jsme s Petrem v období jeho pobytu v Anglii probrali, myslím, všechno, co šlo. Teď by mě zajímalo jenom, Petře, co říkáte na to, že tady ty brankáři odmítají poslechnout a nejde se nechat střídat, když mu trenér řekne, hele. No, jako to je pro mě novinka, no. Já jsem to nikdy neskusil, bohužel už se mi to asi nepodaří. No. Já jsem bohužel zapomněl jeho jméno, on má takový komplikovaný, jak on se jmenuje tenhle brankář? Kepa Arrizabalaga. Ano, já jsem si hned podle toho jména říkal, že je vidět, co je zač. No. Ale paní Martino, vy jste tady nikdy nebyla, jako přímo host, vždycky, když tady byl Petr. Ne, jenom v publiku. Jenom v publiku, a tak takový malej small talk anglicky mě dovolíte asi, ne? Tak do toho. Aby jsme taky ukázali, co to je neformální rozhovor. Zdvořilej, který se k ničemu neváže. Jak jste se poznali s Petrem? To je strašně dávno, my jsme spolu chodili na sportovní gymnázium v Plzni. Já vím, ale jak došlo k tomu procesu toho seznámení? On vás nějak atakoval, nebo oslovil, nebo zaujal dokonce? Nezaujal. Práci jsem měl hodně, no. Atakoval. Na brankáře. Tak vy jste takovej dříč, takovej uvědomělej, že jo? Ale tak ten úspěch je stejně obdivuhodný. A čím vás zaujal nakonec? Nebo co byl ten průnik důležitý, jaksi? No, ta vytrvalost. Vytrvalost. Tak na to já nikdy nevěřím. A pardon, vytrvalost říkáte, jak dlouhýmu období? Tak v té době, když je vám 17, tak vám, já nevím, 3 měsíce přijde dlouhá doba. No, to je dost dlouhá doba. To je dost dlouhá doba. No a na druhou stranu, tak jak vy se na to koukáte, být žena takovýhle brankáře, to je výjimečný postavení, ne? Já jsem to čekala, že se zeptáte tyhle otázky. No tak když je brankář světový, tak jako... Je to výjimečný. Že jo? No ne, ale... Tak je to zábavný někdy, no. No ale já jsem si představil... Jako být manželkou, jo. No jako brankáře, ne? Je takhle. No ale já jsem si představil, jestli je možný v takovémhle vztahu třeba, že Petr přijde domů, pustí blbej gol. Dejme tomu, že se to stane, jo. Stane, no. Je to z fantazie říše. A přijde domů třeba, že vy řeknete, no ty ses vyznamenal dneska. Nebo jak se na to reaguje? Nebo... Tak první den, nebo takový ten okamžik potom, když přijde domů, tak moc nemluvím, jenom dělám takový ten soucitný pohled. No, to může být ještě horší, ten soucitný pohled. Ne, on je lepší nic neříkat. Ona už ví, že je u mě lepší nic neříkat. A pak třeba ten druhý den, tak můžu. Jo? A ten druhý den můžete říct, příště buď víc vlevo. No, tak nějak. Nebo stane se. Stane se.
No ale tak dobře, tak Petr už oznámil, že teďko toho nechá jako aktivní kariéry brankáře, že jo? Ano. No a tak už máte nějaký koncept? Co budete dělat dál? Nebo budete v Anglii, Británii? Pravděpodobně budeme pořád v Británii. A koncept máme, já budu pokračovat pořád v tom, co dělám a Petr si bude muset vybrat s nějakou z možností. No ne, tak já po vás nemám jako obavy nějak, že byste existenčně, že byste nějak existenčně neobstáli. Já s váma dvěma fakt jsem v klidu. Děkujeme. Já myslím, že spíš hledáme ten koncept, aby jsme se zase tolik neviděli. Jo, protože na to, protože na to nejsme zvyklí. Zvyklí, no jo, tak byste mohla postavit branku na zahradě. Že by si tam Petr chodil pobejt ve svých tréninkových časech a v období těch zápasů. Ale tak já si myslím, že si s tím budete umět poradit. Vy jste byli vystavený poměrně těžkým zkouškám v rámci zranění Petrova a podobně. A dokázali jste to, tak myslím, že ty snažší věci dokážete taky. No a my máme pro vás takový malý bonus, že ten výkop slavnostní Petrův. Dneska skutečníme tak, že tady Petr před vašima očima podepíše tenhle balón a pak se ho pokusí vykopnout. A kdo ho chytne, toho je. Ale žádní rvačky tady. Je to podepsané? Já podepíšu dvě takhle půlky, kdyby náhodou ty, co se o to perou, se to roztrhli. No. Jo. Aby každý měl tu jednu půlku, ne? Dobrý nápad. Tak. Je to podepsaný? Je to podepsaný, no. Teď se, Petře, soustřeďte, jo, teď jde o všechno. Tak. Se podívám, tak, kdo... Paní Martino, uhneme mu trošku. Jo. Bylo by dobrý, kdyby to neopustilo budovu divadla. Já jsem zrovna říkal, tam je taková křišťálová koule, to by asi nebylo úplně, kdyby to jako tak spadlo, nevím, no. Ty, co sedí pod ní, tak nevím, jestli by měli radost. To nevím, no tak podívejte, kopněte. Já když tak mám tady sebou tu helmu, tak já bych jim je potom... Jo. Tak můžu, jo? Petře, zahajte to, prosím. Musím se přiznat, že tamhle paní divačka mávala nejvíc, jako, že to zrovna spadlo. Mávala jako, nejvíc náhoda, a byla první nahoře s rukama. Náleží. A já děkuju paní Martině Čechové a Petrovi za zahájení a přeju vám hodně úspěchů a štěstí. Děkujeme. Můžete se posadit na se.